Prokrastinace, chorobné odkládání úkolů a povinností. Tam se fakt musím jít učit. Tak ještě na Facebooček se mrknem. Jdu na to. No, akorát se tady ještě uklidím. Takhle tohle se je. To je pořád. Uč se na státnice. Ale tohle je přece mnohem důležitější. Řídit poštu, objednat lístky. Akorát si dám něco dobrýho na zub. Já dám si k tomu jeden díl. Tak ještě jeden. Poslední. Proč to sakra dělají tak napínavý? Teď ještě nechoď, ty vole, ještě si dej jedno, kamaráde. Tak od zítra. Práce není zajíc. Mě budou kecat do života ještě. Dieta neuteče. A vy byste už taky mohli přestat prokrastinovat.